V roce 1987 jsem založil sice obor o animované tvorbě a věda, ale nad filmem byl tvrdý státní monopol. Tak jsme si mysleli, že bude dobrý, když se dáme dohromady a budeme se snažit se ubránit. To jsme nevěděli, jako co. Každý něco zkoušel. To přišlo, jako já jsem do toho vklouzla, jako rybička do vody. Jsem na to koukal s obrovským ulehčením, že jsou tím postiženy i jiný. A já jsem si říkala, no to je jasný, já chci být na videu artu. A nevěděla jsem vůbec, o co jde. Martin Mazanec. A teďka tady si myslím, že to bylo jako takhle... Instalace. Tak instalace. Pilař byl určitě... Takže tady byl ten... No podle té fotky to byly ty tři paravány. No. Jaký je ta důvod tu výstavu zrekonstruovat, kromě toho, že byste to třeba sami chtěli vidět po těch letech? Historie se přece vždycky musí připomínat. Ale já ty diskety jsem na čarodějnice před 10 lety odnes nahromadil spálně. To taková trošku detektivka se z toho stala, protože vypadá to, že většina těch děl v podstatě už neexistuje. Woody, what's video? Čau, Český, what? Co si myslíš, že je video? Terli, ej, chuba. Naga. Hulululu. Pojďte, já to udělám s váma. Tadá! To není možné, ne, že by tohle bylo jako to umění. To fakt ne, snad.